Vítání jara v augustiniánské rezidenci v Šardicích patří již k tradičnímu zakončení zimy a přivítání jara. Domácí pečené speciality, koláčky, trubičky, bábovky, buchty, klobásky, kozí sýr, perníčky a spousta dalších specialit, to vše vonilo na celou rezidenci. Nacházíme se v šardické rezidenci, kde se koná tradiční vítání jara. Program je tradiční, jsou zde místní podnikatelé, kteří nabízejí své výrobky. Kromě spousty dobrot bylo možné na malém velikonočním jarmarku pořídit si dřevěné velikonoční ozdůbky i ručně vyráběné zvířátka. Nechybilo ani tradiční pletení pomlásky či dětské dílničky. Na dílničkách si děti mohly namalovat dřevěné vajíčko nebo dřevěného zajíčka. Program však začal venku před rezidencí vystoupením jarního pásma folklorního souboru Šardičánek. Orénu neseme, útobych jdeme, co nám si nosila a dlouho škodila. Umřela Morena, škarená, stařena. Konec její svobody, šup s ní do vody. Konec její svobody, šup s ní do vody. Konec její svobody, šup s ní do vody. Co jste dneska tady připravili pro tuto příležitost vítání jara? Takže my vyneseme morenu z obce, ale protože bohužel v Šardicích neteče žádný potok, tak vynášení moreny bude jenom malá část toho vystoupení. Jinak jsme připravili s dětmi vlastně z pohádky do pohádky, bychom to mohli nazvat, a asi 6 pohádek můžete vidět během našeho vystoupení. Pohádky jsou pro děti přirozená věc a moc se to bavilo, tak to bylo to lepší. A které pohádky jste zvolili? Jak se Honza učí latinsky, samozřejmě o princezně a ostatní uvidíte. Kdo vás dneska doprovodí? Dneska nás doprovodí jenom malá část cymbalové muziky Denice. Primovat to bude tatínek holčičky, která vystupuje. Na kontru bude hrát tatínek dvou dětí, které vystupují, a taky tam bude hrát jeden bývalý člen Šardičánku, který dneska už hraje na violu. Tak jsme moc rádi, že byli ochotní přijít a zahrají nám. Nasvědčovali jsme 3 měsíce, ale všichni pohromadě, tak jak jsme dneska, jsme se ještě ani jednou nesešli. Takže to bude premiéra. Bude to premiéra, opravdu premiéra. Já tu myslím, že Sakárkulku zachráním. Amen! Vedle! Dětem se vystoupení moc povedlo. Kulturní komise pro děti připravila kromě dílníček ještě další novinku a specialitu v podobě velikonoční stezky za zvířátky s odměnou. Dnešní akci kompletně připravila kulturní komise a trasa je velmi nenáročná. Půjdou tady kousíček od rezidence ke statku a pak tam půjdou za zvířátky, které má tam pán Zdeněk Varmuža. Uvidí tam skutečně zvířátka i ta, co už se teď vlastně tak jako nevyskytují, ale bude tam kravička, ovečky, brasátko a slíbil teda i nějaké králíky, slepice. Tady prostě ty domácí zvířata. Jaké budou děti plnit po cestě úkoly? Budou plnit to, co vlastně uvidí. Budou tam mít okýnka a budou zaškrkávat to, co potkají po cestě. Třeba včeličku, strom, kamínek. A zvířátka samozřejmě. Je to taková jarní hra, to, co uvidí, to, co vykvetlo, to, co tam vlastně nějaký živý brouček, to, co tam poleze, tak to děti mají za úkol vyhledat a zaškrtnout v tom pracovním listu. A máte pak pro ně nachystané nějaké odměny? Tak samozřejmě, každý dostane sladkou odměnu. Jaro už je přivítáno i v Šardicích a tak všichni mohou užívat čerstvého jarního vzduchu, vonících, rozkvetlých a bzučících stromů a hlavně vnímat barvu nově vzešlé zeleně, která tak blahodárně působí na náš vnitřní klid.